Hledáte dům, který si chcete zrekonstruovat dle svých vlastních představ? Nebo hledáte dům k rekreaci v blízkosti krásné přírody? Potom mám pro vás nemovitost, která se nachází v žádané rekreační lokalitě. Jmenuji se Hana Ožvoldíková a 10 let pomáhám lidem hledat jejich vysněné bydlení. Dům se nachází v obci Benešov, 10 km od města Boskovic. Obec Benešov se nachází v krásném prostředí Drahanské vrchoviny a může se pochlubit nádhernou přírodou. V obci se totiž nachází přírodní rezervace Pálavské mokřany. V blízkosti se nachází oblíbené golfové hřiště Kořenec a rekreační oblast Suchý. Jehož doménou je rybník o rozloze 6 hektarů. V obci je základní a mateřská škola, lékaři a obchod. Dům je dispozičně rozdělen jako 2+KK s možností rozšíření. Jedná se o částečně posklepený dům, ke kterému náleží stodola, kterou lze využít jako garáž. Dům je napojen na plyn, elektřinu, vodu a kanalizaci. Podél domu je předzahrádka, kterou můžete využít na posezení. Líbil se vám tento dům? Potom bych vás ráda pozvala na nezávaznou prohlídku tohoto domu. Jmenuji se Karel Moždinka, jsem komíník s Pavlem Lichkou, jo, že jsem mu prý podobný. Prodával jsem chalupu 3 roky, jo, pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady sleční Hance, kterou jsem potkal, no a měli jsme to za 2 měsíce prodané. Takže doporučuju Hanku. Zdar, Karel.